Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska je neděle 7.4. a to znamená první kolo kvalifikace do CZC eSport ligy. Dneska to má ale pro mě jeden háček. Ono hraje Slovácko. A Špil z Plzní si nenechám ujít, obzvlášť když už mám lístek. Takže dneska, i kdybych postoupil přes první kolo, tak stejně nebudu moct hrát ty další kola, takže body budu muset nahnat asi až v těch dalších kolech kvalifikace. Tak jsem se rozhodl, že mému soupeři věnuji takovou pološanci na to, aby jistě postoupil. Rozhodl jsem se, že dneska nebude úplně v mých rukou, za jaký tým budu tuto kvalifikaci hrát. Rozhodl jsem se, že to udělám tak, že si vyberu v těch dvou, případně třech zápasech, které se hrají v prvním kole, tým absolutně náhodně. Teda ne úplně, v prvním zápase budu hrát za náhodný tým z Premier League, v druhém kole za náhodný tým z La Ligy a v případě třetího kola bych si zahrál ještě za náhodný tým ze série A. Tím pádem je možné, že samozřejmě můžu dostat v La Lize Barcelonu, můžu dostat v Premier League United, City, Liverpool. Jenomže taky můžu dostat Huddersfield nebo USku. Tím pádem mému soupeři tak napůl věnují šanci na to, aby postoupil přes první kolo, takže trošku mu usnadníme tady tuhle tu šanci. Já se naplno budu snažit až ve středu, kdy je další kolo, do kterého se samozřejmě můžete zapojit. Odkaz vám nechám dole v popisku. A já si jdu najít svého soupeře podle pavouka na stránkách a pustím se do toho. Tak, už bychom teda měli jít na to. Můj náhodný výběr z Premier League. Aha, tady nejde randomize, takže musím zavřít si očička a losuju si random tým z Premier League. Watford. Takže padl mi Watford, tak tohle bude super. Troj Deany na hrotu. Tak to jsem dozvědav, dokur. Kažte, Deany, Hughes, Delof, Pereira, dokur, Kapova. S tím se asi bude hrát. Takže tento první zápas PSG Watford asi nevypadá úplně na výhru. Doufám, že nebudu mít nějaký problémy s připojením s internetem, protože ano, sice při testování toho, jak jsem na tom s připojením, žádný problém nebyl, ale jak to znám při natáčení, se to velice rádo objevuje. Což sice nechápu, jaký na to má to natáčení vliv, ale prostě asi nějak tak ta hra touží potom mi to komplikovat. Ale dneska mi o tu výhru zas tak nejde. Dokonce jsem tak borcovi psal, že on, protože jsme komunikovali na Discordu, že zase jsem mu mohl tu výhru jako věnovat úplně kompletně, že když už teda jako nebudu hrát to druhé kolo. Já jsem napsal, že mu ji svým způsobem věnuju, ale že si ji musí stejně vybojovat. Tak, Troy Deany. Troy Deany, penaltový specialista a střelec velice známého gólu z jednoho zápasu. A teďka možná střelec prvního gólu tohoto zápasu, ale to jsem špatně umístil. Ale tohle jsem prováhl, tuhle šanci, a tohle bude asi... Dobrý blog od Jan Máta, doufám, že se to tak čte. Výslovnost těch hráčů pro mě asi bude trošičku problém, protože to zas tak nastudované nemám, i když jsou z Premier League. Mbappé, Cavani... Ale ne, to nebylo offside? Oh shit, tak ve 12. minutě jsem kapituloval s asi první střely na bránu, nebo tam vlastně byla ta zblokovaná střela. A my jsme taky měli šanci na to, že hraju s Watfordem, tak jsem si vytvořil hned úplně první šanci tohoto zápasu a taky se hraje na mém stadionu, tak možná to je na tom něco bude. Pěkný centr. Troy Deany tam sekl pěkné nůžky, škoda, že to líp nenačasoval. Pěkně do úniku, hoď si to Hughes, musíme střílet, bum. Ježišmarja, tak to byla střela. Lol, ten balon je ve hře. Deulofeu. Jaj, ten Hughes už po druhé v šanci. Troy Deany. Škoda, dokur. Zase zblokováno. Jako na to, s čím hraju, proti čemu hraju, tak se docela do těch akcí dostávám. Draxler. Zase Kylian Mbappé. Cavaniho střela zblokovaná. No, první rohový kop mého soupeře. Neymar mi samozřejmě uteče, to se čekat dalo. Ale když budeš dělat zasekávačky ve vápně, tak to už moje obrana zvládne, ale nesmím mu to takhle krásně vrátit na kopačku. Předtažený centráž na dokura. Na střelu to je! Škoda. Poločas, no. Jako, když se na ty statistiky podívám, tak to nevypadá vůbec špatně. Nevypadá to moc jako zápas Watfordu s PSG. Ne, to už není pravda. Troy Deany, třetí šance, třetí velice dobrá šance a pozice a stejně nic z toho. Aj, tak toto vypadá nebezpečně a to není offside. Cavani, výborný zákrok a je to jenom rohový kop. První akce mého soupeře v druhém poločase. Pěkná akce. Pěkně, Troy Deany, Pereira.
Ještě jsme na útočné polovině stále a pořád jiný. Ježiši Maria. To už je čtvrtá střela. Dvě takhle těsně nad břevno. To je taková škoda. Ten Dini to v té noze má, on tu střelu dobrou prostě má. Troj Dini, Hughes, obrovská šance, Hughes. Je to gól. Je to gól, my jsme vyrovnali 83. minuta a je to 1-1. Wow, tento zápas půjde do prodloužení, to jsem vážně nečekal, že s takovýmto týmem tady uhraju remízu. Teď je to vlastně tak, že by se mělo hrát ten stejný zápas do 35. minuty na zlatý gól. Takže bych byl rád, kdybych byl já ten, kdo střelí ten zlatý gól. Marco Verratti, tam je úplně volný Cavani. Foster zachránil. Já bych se asi zbláznil, kdyby mě tam pískl penaltu na toho Pereiru, jak tam zapackoval jenom. Oh, to není offside. To není offside. Já už jsem si myslel, že mu ta přihrávka nevyjde. Tak borec vyhrál, no. To je velká škoda. Na to, jak ten zápas byl dobře rozjetý. No, tak teď jdeme na ten druhý zápas, tak jsem zvědavý, jestli mě můj los trošku víc poštěstí. Tak pojďme. Jo, vlastně tady to nejde random, takže nevím, co dostanu. Nemám nejmenší tušení, co to bude. Řekl bych, že si to dozvím za 3, 2, 1. Ty vole, Žirona. Ale ten borec nemůže hrát dvakrát za PSG. Tak teď už nemá vlastně smysl dohrávat toto, i kdybych náhodou vyhrál, protože on vlastně to kontumoval. Tak pro mě dobré, já stihnu Slovácko, body do tabulky, všechno mám, ty vole. Tak to bych nečekal, že jednak, že dám gól za Watford proti PSG. A jednak, že z takového matchupu postoupím, ty vole. Joj, jaká penalta. Dostane aspoň kartu ten golíš. Jak ho setnul, ale tak teď se pěkně vyhnul. Tak to jsem zvědavý, kam to poletí. Doleva. Tak ne. Borec má góla za Nejmika. To když jsem si dokonce ani nekontroloval sestavu, tím, že jsem zjistil, že borec mi prostě věnoval bodíky. Takže já v podstatě ani moc nevím, kdo tady za ně hraje, jo. Takže, tak jo, tak si to užívej ty góly. Tak si to užívej, kámo. Užívej si to, když já dostanu body do tabulky. Užívej si to. Jako je pravda, že bych mu to mohl odpustit, ale tohle mu teda neodpustím. Já mu to tak ulehčím a on stejně bude hrát dvakrát za PSG. Borec se přihlásí do turnaje a nepřečte si, jaké jsou jeho pravidla. Jako pochopil bych, kdyby třeba fakt brečel to, že jsem ho vyřadil a pak odešel a nehrál tu další fázi turnaje, jo? To bych pochopil, že třeba na to bude brečet, jo? Že vlastně tím věnuju další postup někomu dalšímu z toho dalšího kola, jo? To bych pochopil, což tím pádem teď bude. Ale on si za to může sám, on prostě nečte pravidla. Kámoš, nečte pravidla a pak se diví. Pěkně, šance, góla. Ohoho, chladnokrevně do šiby. Tak přesně to bylo naplánované, dabneme. Ne, nestihneme, nebe. Pěkně. Stuani 2-2? Ani PSG nepomáhá, kamarádi. Nechtěl bych hrát 2-2 doma s Žironou, když hraju za PSG. Nechtěl bych, jo, já bych tak nechtěl. Kdyby mě tady Borga šel na branku AA, nahrál Stuanimu. A ještě tu byla jedna šance. Já mám víc střel na branku než ten borec, lol. LOL, fucking LOL, laughing out loud, ruffle, rolling on the floor, laughing, boys, bros. Nejmík, aj, tak toto nemělo tak propadnout, to se nemůže stávat. LOL, on si to trefil do toho, ty Mary Huben. To si děláš zradu, co toto bylo za situaci zase.
tak toto jsem si nezasloužil teďka teda, ale toto mi tež nevyšlo, ale tam jsem měl dát gol aspoň na těch 5-3, vypadalo by to hezky kosmeticky. Takhle je to takové nepěkné skóre. No, aha, tak teď se vylepší asi trošku. Lol, ono mu to tam stejně spadne. Ne, 7. gol už by bylo trošku moc. 7. gol už by bylo aj na mě moc. No, on asi bude. Ne, nebude. On to byl navíc offside, tak to už tuplem nebude. No, já se každopádně můžu rozloučit s dnešním kvalifikačním dnem, protože tento odkop bude rozhodně poslední v zápase. A i kdybych tenhle zápas čirou náhodou vyhrál, tak stejně by třetí nemělo smysl hrát, protože borec výrazně porušil pravidla a hrál dvakrát za úplně stejný tým. Což pro mě znamená jediné, že si to jdu teďka vyfotit. Takže mám první kolo za sebou, ze kterého, nebo respektive druhé kolo, protože v prvním jsem měl volný los, ze kterého asi dostanu body, protože soupeř proti mě jednoznačně porušil pravidla, což je docela holus. Já jsem rád za bodíky do tabulky, pokud vy chcete nějaké bodíky získat, máte možnost hnedka ve středu při další kvalifikaci, které se zúčastním a tentokrát už budu hrát na vážno, protože snad budu mít čas. Pokud ne, tak v té další kvalifikaci už budu mít určitě, to bude zase o víkendu. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte mrknout dolů na stránku e-sportu, kterou tam máte v odkazech přímo na turnaj, na všechny ty odkazy, které jsou dole v popisku, jsou velice důležité k tomu, abyste si zahráli nebo jsou nějakým způsobem spojené s turnajem. Já jsem rád, že jste se na video dodívali až sem, pokud se vám líbilo, rozhodně zanechte like. Nezapomeňte se podívat do popisku, kde najdete odkaz na můj merchandise, najdete tam odkaz na můj Instagram a já doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.